Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný středeční podvečer. Vítám vás při poslechu dalšího pořadu Geopolitan plného aktuálních zpráv. A vrhneme se hned na dnešní témata. Německo se inspiruje od totalitní Číny. Vláda v Německu prosazuje digitální euro. Ovládají ukrajinský konflikt zpovzdálí Američané? To je otázka týkající se politické krize. Proč je nyní pro Německo Vladimír Putin největším nepřítelem? V Německu podobně jako v České republice výrazně klesá důvěra ve vládu. Pouze 38% Němců si totiž myslí, že Scholz je tím správným kancléřem. USA chtějí veškerou silou zabránit multipolárnímu světovému řádu. Lavrov, jedná se o konec unipolárního světového řádu. No a Annalena Baerbocková, německá ministryně zahraničí, se vyjádřila k referendum na Ukrajině a tvrdila, že se v 19. století vedla válka tanky. Brzy budou regály opět prázdné, řeč je o hrozícím zastavení výroby. Německá ekonomika sklouzává hlouběji do recese. Index podnikatelského klima odhaluje nejhorší náladu v ekonomice. Klimatičtí fašisté nerespektují svobodu slova a demokracii. Bývalý ředitel německého úřadu pro ochranu ústavy Hans-Georg Maaßen varuje před zelenou klimatickou totalitou. USA chtějí změnu režimu v Rusku. Požadovala snad Ukrajina jaderný útok na Rusko? Salvini vyzývá šéfku Evropské komise k rezignaci. Von der Leyen totiž to pronesla. EU má prostředky, jak se vypořádat s nepříznivou vládou v Itálii. Deindustrializace. Evropské továrny zastavují výrobu. Nerealistické požadavky Evropy ohrožují potom obchody s LNG plynem. No a další krize na energetickém trhu je tady. A to jsou překážky u ropných tankerů. Německo se inspiruje dále od totalitní Číny. Vláda v Německu totiž prosazuje co nejrychleji digitální euro. Více dohledu, více kontroly. To jsou motivace režimu v Pekingu k prosazení digitálního juanu. Brusel a Berlín je velmi rychle dohánějí. Chtějí totiž digitální euro. V Číně se experimentálně zkouší nový měnový model, takzvaný digitální juan. Digitální měna umožňuje vytvoření a distribuci měny stisknutím tlačítka. Státu je také umožněno dokonalé sledování finančního chování občanů. Faktem totiž je, že Číňané rádi šetří. Peníze investují zpravidla do akcí nebo nemovitostí. V Číně je mnoho volných bytů, které jsou určeny pouze jako investice na později. Na rozdíl od normálního juanu má digitální juan tu vlastnost, že má datum vypršení platnosti. Pokud se digitální juan neutratí do data expirace, zcela ztrácí svou kupní sílu a v podstatě svou hodnotu. To znamená, že by občanům byly odebrány dvě důležité věci, již nemohou z vlastní vůle anonymně utrácet své peníze a nemohou již šetřit. Tím se stávají zcela závislými na státu a na jeho kontrolních mechanismech, jak jsme si řekli minulý týden. A nyní je na snadě problém, že Evropská komise a Německo urychleně požadují právě zavedení digitálního eura. A to, i když samozřejmě to nepotvrzují, protože slibují, že bude digitální euro paralelní měna vlastně k těm k hotovosti, tak samozřejmě všichni víme, že tomu tak rozhodně nebude. Pokud na každou transakci dohlíží vláda nebo organizace, je svoboda zcela ztracena.
Ovládají ukrajinský konflikt zpovzdálí Američané? To je docela dobrá otázka. Proč je nyní pro Německo Vladimír Putin největším nepřítelem? Nejvyšší šéf textilního výrobce Trigema nechápe, proč je Putin smrtelným nepřítelem. Patriarcha nebo šéf společnosti Trigemy, německé smíšené společnosti působící především v oblasti textilní výroby sportovního a volnočasového oblečení a prodeje čerpacích stanic, věří, že Američané kontrolují vše v pozadí, aby zůstali světovou velmocí. USA jsou podle něj jediným vítězem této války. Šéf Trigemy Wolfgang Grupp nechápe, proč Němci najednou považují Vladimíra Putina za smrtelného nepřítele. Věří, že USA kontrolují vše v zákulisí a jsou jediným vítězem této války. Šéf textilního výrobce Trigema Wolfgang Grupp zaujal stanovisko k ukrajinské válce v rozhovoru pro BW24.de. Grupp pro portál řekl, cituji, nechápu, že jste 20 let nejlepší přátelé s panem Putinem, že jste 100% závislí a do 2 měsíců jste smrtelný nepřítel. Tohle v praxi neexistuje. Grupp v rozhovoru dále říká, pokud dodáme na Ukrajinu miliardy zbraní chvatně a zároveň řekneme, žádný problém, budou to muset zaplatit občané a ekonomika. To jsou výroky, kterým nerozumím. Nikdy nezažil, že by hádka skončila tím, že jednomu dali větší nůž a druhému větší sekeru. Grupp místo toho trvá na jednání s ruským prezidentem Vladimírem Putinem. Podle něj jinak konflikt nemůže být ukončen. Podnikatel a jeho firma jsou sankcemi proti Rusku těžce zatíženi. Nedávno v rozhovoru pro Focus Online řekl, že jeho náklady na plyn se za poslední 2 roky zdesetinásobily. Pro BW24.de nyní řekl, že bude doslova potrestán za přechod na plyn. V Německu, podobně jako v České republice, výrazně klesá důvěra ve vládu. Pouze 38% Němců si myslí, že Scholz je tím správným kancléřem. Kancléř Olaf Scholz je stále nepopulárnější. Důvěru mu nedalo ani 40% dotázaných. Pandemie, inflace, cum-ex. Důvěra v kancléře Olafa Scholze se zmenšuje, protože zásoby plynu v Německu se taktéž zmenšují. Pouze 38% dotázaných ve studiu, kterou pro Bild provedl institut INSA, považuje politika SPD za správnou volbu. Na druhou stranu 50% dotázaných zastává názor, že Scholz je nesprávná osoba, což odpovídá špatnému skóre důvěry. Na otázku, jak vysoká nebo nízká je vaše důvěra ve spolkovou vládu při řešení současných krizí, jakými jsou inflace, válka, pandemie, více než 64% dotázaných odpovědělo, že jejich důvěra je nízká. Pouze 30% dotázaných uvedlo, že jejich důvěra v Scholze je vysoká. Podobně špatné jsou i hodnoty ministra hospodářství Habecka. Téměř 50% si myslí, že je to špatná volba ve srovnání s 34,9%, kteří nadále tuto politiku schvalují. Malá útěcha pro stranu zelených. Christine Lambrechtová dosáhla necelých 18% souhlasu s více než 63% odmítnutí. Pro připomenutí, Lambrechtová je ministryně obrany. Chybová tolerance průzkumu je 2,5% bodu, což pravděpodobně je jen slabá útěcha pro ty, kterých se to týká. USA chtějí veškerou silou zabránit multipolárnímu světovému řádu. Lavrov prohlásil, že se jedná o konec právě unipolárního světového řádu. Před valným shromážděním OSN Lavrov ostře zaútočil na politiku proti ruské koalice.
USA chtějí bránit unipolární světový řád a zabránit tomu multipolárnímu. Ale příběh nebo události již nelze zastavit. Ruský ministr zahraničí Sergej Lavrov ve svém nedávném projevu na valném shromáždění OSN v New Yorku ostře napadl politiku Spojených států a jejich spojenců. Současný konflikt není o ničem menším než o budoucím světovém řádu. USA a jejich spojenci vždy viděli velké části světa jako svůj dvorek, kde mohou vládnout a vládnout s násilím nebo bez něj. USA vedly mnoho válek ve jménu demokracie, ale vždy měly na mysli své vlastní zájmy a nikdy nezlepšily situaci v daných zemích k lepšímu. USA by vždy rozdělovaly svět na přítele a nepřítele. Státy by byly pod tlakem, aby se rozhodly pro nebo proti USA a jejich unipolárnímu světovému řádu. Nyní by se ale opět otevřel multipolární světový řád, kterému by se USA snažili všemi prostředky zabránit. Lavrov se tedy ptá, co udělalo Rusko Západu, že je v těchto zemích podporována taková rusofobie. Místo toho na to expandovalo stále dále na východ. Rusko vyzývá k urovnání regionálních konfliktů a kritizuje skutečnost, že USA a Evropa neuznávají situaci Rusů na východní Ukrajině. Annalena Baerbocková, německá ministryně zahraničí ze strany Zelených, se vyjádřila k referendum na Ukrajině a tvrdila, že se v 19. století vedla válka tanky. Baerbocková tvrdí, že občané jsou nuceni zúčastnit se referenda ohledně připojení některých oblastí na Ukrajině k Ruské federaci se zbraní u hlavy. Baerbocková v talk show na veřejnoprávní německé televizi ZDF s Markusem Lanzem uvedla, cituji, tak je to s referendy. Zastřelí je, znásilní je, zatímco vedle stojí voják s Kalašnikovem. Jak radikálně, bez znalosti věci, bez vzdělání a naivně, německá ministryně zahraničí Annalena Baerbocková hodnotí situaci na Ukrajině, a jak je jednostranná, ukazují její výroky o referendech na východě Ukrajiny. Ve stejném pořadu také tvrdila, že v 19. století se válka vedla s tanky. Ptejme se, jaký je světonázor této ženy a jak vysoký je nedostatek všeobecného vzdělání. Její projevy v programu Markuse Lance ukazují, že tato ministryně zahraničí nemá zájem o její práci šéfky diplomacie, která by se měla snažit o zajišťování míru, ale naopak jednostranně zastupuje válečné štváčství, boj a zájmy Ukrajiny. A já k tomu jen dodám, že včera proběhl na ZDF v hlavní zpravodajské relaci také příspěvek, který přímo ukazoval záběry z těch referend a i veřejnoprávní německá televize ukázala, že skutečně k tomu, co popisuje Annalena Baerbocková na Ukrajině, tedy v době konání referend, nedošlo a nedocházelo. Regály budou brzy opět prázdné. Hrozí totiž velké zastavení výroby. Regály v obchodních řetězcích Aldi, Rewe a Lidlu by mohly být v Německu velmi brzy prázdné. Hrozí drastické zastavení výroby, které vede k nedostatku zboží. Důvodem je energetická krize a kolaps zásobování potravinami, kdy kamiony již nemají k dispozici dostatek nafty.
Jak uvedl deník Karlsruhe Insider, existuje riziko nedostatku v mnoha německých supermarketech, jako tomu bylo v době koronavirových lockdownů. Důvodem je hrozba masivních zastavení výroby u řetězců jako Rewe, Aldi a Lidl. Energetická krize zde působí jako příčina několika způsoby. Kromě rostoucích cen elektřiny je hlavním důvodem nedostatek paliva a skutečnost, že brzy bude nedostatek AdBlue pro naftu. To narušuje dodavatelský řetězec. Množství nafty pak již nestačí k tomu, aby se do ulic dostalo dostatek kamionů pro zásobování právě například zmíněných supermarketů. No a německá ekonomika samozřejmě sklouzává hlouběji do recese. Index podnikatelského klima odhaluje nejhorší náladu v německé ekonomice. Inflace, následky ruských sankcí a ukrajinského konfliktu a následky koronavirových lockdownů si nyní vybírají svoji daň. Německá ekonomika sklouzává do recese, vysvětluje prezident IFO Clement Fürst. Inflace, následky ruských sankcí a ukrajinské války a následky koronavirových lockdownů si vybírají nyní svoji daň. Podle indexu podnikatelského klima mají zkoumané společnosti nejhorší situaci od května 2020, kdy ekonomiku paralyzovala koronavirová opatření, a to s odvoláním na zprávu německého mainstreamového deníku NTV. Naděje na zlepšení situace v blízké budoucnosti je malá. Cituji v krátkodobém horizontu, kvůli trvale vysokým cenám plynu a spotřebitelským cenám, nejistotě dodávek, geopolitickým rizikům a rostoucím úrokovým sazbám, nic nenasvědčuje tomu, že nálada v německé ekonomice bude brzy na cestě k oživení, jak vysvětlil Ralf Sirkul z Landesbank Hessen, Thüringen. Klimatičtí fašisté nerespektují svobodu slova a demokracii. Hans-Georg Maaßen, bývalý ředitel Úřadu pro ochranu ústavy, varuje před německou zelenou klimatickou totalitou. Lidé s odlišnými názory jsou dnes prostřednictvím mainstreamových médií rychle veřejně pranýřováni jako heretici, popírači klimatu, konspirační teoretici nebo pravicoví populisté. Stále více lidí dnes přichází o práci, protože sdílejí odlišný názor. Hans-Georg Maaßen, bývalý německý prezident Úřadu pro ochranu ústavy, hovořil s Petrem Weberem o nebezpečí, které představují ideologové zeleného klimatu a ekofanatici v hnutí Hello Opinion. Pokud jde o klima, zastávali by své názory jako totalitní světonázor bez kompromisu. Tito fanatici by respektovali demokracii a svobodu slova pouze tehdy, pokud by široká veřejnost sdílela své názory na ochranu klimatu a dogmata zelené víry. Pokud však existují protichůdné názory, rychle se ukazuje, jak fašisticky a totalitně mnozí klimatičtí ideologové nyní uvažují. Je to ohrožení svobody projevu a demokracie, protože obojí vyžaduje respekt k jiným názorům a otevřenou debatu a diskuzi. Dogmata víry nemají v otevřené demokracii místo. Lidé s odlišnými názory jsou dnes prostřednictvím mainstreamových médií rychle veřejně pranýřováni jako heretici, popírači změny klimatu, konspirační teoretici nebo pravicoví populisté či radikálové. Stále více lidí dnes přichází o práci, protože sdílejí odlišný názor. Často se ale ukazuje, že názory tzv. Konspiračních teoretiků jsou pravdivé. Maaßen a Weber například diskutují o skutečnosti, že Bill Gates a jeho nadace Bill and Melinda Gatesovi
masivně ovlivnili vlády po celém světě a Světovou zdravotnickou organizaci WHO. Před 2 lety to bylo považováno za konspirační teorii. Nyní i dlouhé výzkumné články se německého mainstreamového deníku Welt připouštějí, že v průběhu koronavirové politiky se moc Billa Gatese dostala do mnoha vlád. Pro Masena to není nic jiného než příklad dnešního masivního lobbingu. Masen kritizuje, že se mainstreamová média neustále snaží diskreditovat rozdílné názory a vykreslovat jejich představitele jako pochybné. Média by působila jako popírači spiknutí. Dalším závažným bodem kritiky, kterou Masen k současné politice vyjadřuje, je politická neochota efektivně řešit problémy energetické krize. Politiky nezajímají řešení, pouze ideologické otázky. Například plynovod Nord Stream 2 nebude uveden do provozu pouze z ideologických důvodů. Za to byly přijaty vážné důsledky pro Německo. Podle Masena je to jako natankovat do letadla o polovinu méně petroleje nebo kerozinu, protože někteří dodavatelé nejsou politicky korektní, no a pak doufat, že bude dostatek paliva pro transatlantický let. Takto se spolková vláda chová k zemnímu plynu a zimě a odmítání zprovoznění Nord Stream 2. Obecně platí, že Hans-Georg Masen zastává názor, že německá vláda by měla v první řadě zastupovat zájmy německého lidu a ne těch, kdo vedou válku na Ukrajině. Tak a my hned přejdeme k další zprávě. Je to spíš taková zpráva formou otázky. Požadovala Ukrajina snad jaderný útok na Rusko? Vladimír Putin prý ohrožuje Západ jadernými zbraněmi, jak uvedla tento týden udýchaná německá média. Co ale nezmínili? Ukrajina byla pravděpodobně první, kdo s tímto tématem začal operovat. Moderátor Fox News Tucker Carlson uvedl, že USA v dubnu bojkotovali mír na Ukrajině, aby v Rusku vyvolali změnu režimu. Německá veřejnoprávní televize, respektive její pořad zpravodajský Tagesschau, hovořil o Putinově hrozbě udeřit jadernými zbraněmi v extrémních případech. Putin ve svém středečním projevu hovořil o jaderném vydírání ze směru západu a oznámil, že použijí všechny prostředky, které mají k dispozici, aby chránili Rusko. A že to není žádný blaf. Pokud si pozorně přečtete tyto řádky, musíte okamžitě uznat, že zde něco nesedí. To je podle Putina hrozba bránit se. Putin podle Jerusalem Post obvinil Západ z překročení červené linie a vydírání Ruska jadernými zbraněmi. Najdeme tedy celý citát, který Tagesschau totálně překroutil. Když bude ohrožena územní celistvost Ruska, použijeme všechny prostředky, které máme k dispozici, abychom Rusko ochránili. To není blaf. Ti, kteří nás chtějí vydírat jadernými zbraněmi, by měli vědět, že příliv se může změnit, řekl ruský prezident podle Jerusalem Post. Pro ty, kteří se takto vyjadřují o Rusku, pardon, bych rád připomněl, že naše země má také ničivé zbraně, některé modernější než NATO. Rusko modernizuje svůj jaderný arzenál od roku 2018. Konec citátu. Ale jaké výroky měl Putin na mysli? Víceméně bez povšimnutí na Západě poskytl Zelenskýho poradce Michailo Podoljak rozhovor deníku Guardian, který se objevil v den Putinova projevu. Vyzval v něm ostatní jaderně vyzbrojené státy, aby
jednoznačně řekli, že jakmile Rusko vůbec zváží jaderné údery na Ukrajině, dojde k rychlým protiútokům ke zničení ruských jaderných základen. Jakmile na to Rusko vůbec pomyslí, víceméně bez povšimnutí na západě poskytl Zelenského poradce Michailo Podoljak rozhovor deníku Guardian. V dubnu se Rusko a Ukrajina objevily na pokraji vyjednávání o mírové dohodě, napsala Fiona Hillová z Foreign Affairs. Rusové by své jednotky stáhly, pokud by Ukrajina slíbila, že nikdy nevstoupí do NATO. Ale Bidenova administrativa tuto dohodu podle komentátora Fox News Tuckera Carlsona torpédovala. Bidenovi poradci chtěli totální válku a změnu režimu v Rusku, řekl Carlson. Zřejmě z pomsty za zvolení Donalda Trumpa, které stále obviňovali Putina. A byli připraveni o to bojovat do posledního Ukrajince. A nyní z Německa do Itálie, protože Salvini vyzývá šéfku Evropské komise k rezignaci. Von der Leyenová prohlásila, EU má prostředky, jak se vypořádat s nepříznivou vládou v Itálii. Předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen Italům nepřímo pohrozila, že omezí fondy Evropské unie, pokud zvolí špatnou vládu. Jeden den před volbami je celá Itálie rozhořčena. Von der Leyenová měla vítězství konzervativců zajistit vlastním gólem. Několik dní před volbami v Itálii snesla předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyenová takzvané vajíčko. Během rozhovoru na Princetonské univerzitě v New Jersey 22. září odpověděla na otázku členky publika ohledně nedělních voleb v Itálii. Uvidíme, jaký bude výsledek. Pokud se věci vyvinou nepříznivým směrem, už jsem zmínila Polsko a Maďarsko, pak máme prostředky. Zdálo se, že von der Leyenová tím Itálii vyhrožuje, pokud podle očekávání vyhraje, a jakože vyhrála středopravá koalice Giorgia Meloniové, Matteo Salviniho a Silvio Berlusconiho. Evropská unie tento týden odhlasovala zadržení 7,5 miliardy eur z rozpočtu Evropské unie pro Maďarsko, a to údajně kvůli korupci a absenci právního státu. V maďarských volbách v dubnu se Evropská unie dvořila opozici, jejíž součástí jsou i neofašisté ze strany Jobbik, a zadržela Maďarsku 6 miliard eur v naléhavě potřebné koronavirové pomoci kvůli nedostatku právního státu. Ale zpátky do Itálie. Zde byly komentáře vítány s rozhořčením. Šéf Lega Matteo Salvini vyzval Ursulu von der Leyenovou k rezignaci. Slova označil za útok na demokracii, a to i s vydíráním. Zastavte evropské fondy, pokud Salvini bude bránit pašeráckým lodím. Jde o akt institucionální šikany z babělého vydírání. Opoziční vůdkyně Giorgia Meloniová, která již je příští italskou premiérkou, nebo se stane nyní tedy italskou premiérkou, řekla o von der Leyenové více než cokoliv jiného, poškodila důvěryhodnost komise. Předsedkyně Evropské unie Ursula von der Leyenová svými výroky vyvolala v Itálii skutečně pobouření. No a právě, že řada italských politiků volá po její rezignaci. Předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen tedy způsobila den před volbami v Itálii zmíněný rozruch. Německé političky se ve čtvrtek studentka zeptala, zda ji znepokojuje volební vítězství pravice a bývalých Putinových přátel v Itálii. A Leyenová odpověděla tak, jak jsme si řekli. To pobouřilo politiky ve středově pravicové alianci, která v průzkumech jasně vedla a ve volbách získala absolutní většinu v parlamentu.
Matteo Salvini, jehož strana Lega je malým partnerem v koalici, navrhl von der Leyenovou k rezignaci. Bylo to vyhrožování, vydírání, institucionální šikana. Prezidentka Evropské komise se musí buď omluvit, nebo rezignovat. To řekl Salvini pro list Corriere della Sera. No a bývalý ministr vnitra, tedy Salvini, se v pátek večer zúčastnil spontánního protestu před zastoupením Evropské komise v Římě. Příznivci drželi v rukou cedule s nápisy jako Hanba a Ursula ven. Giorgia Meloniová, která jako předsedkyně pravicově nacionalistické Fratelli d'Italia, tedy Bratři Itálie, vede největší jednotlivou stranu k pravicovému bloku a má tak velkou šanci stát se budoucí premiérkou, řekla směrem k von der Leyen, cituji, doporučuji opatrnost při pohledu na důvěryhodnost komisařů a důvěře v Evropskou komisi. Mluvčí komise v pátek řekl, že je naprosto jasné, že von der Leyenová nezasáhla do italské volební kampaně. Pravicové, levicové a středové strany na sebe v této krátké letní volební kampani tvrdě útočily. Poprvé v historii republiky se v Itálii konaly volby na podzim. V sobotu před hlasováním byla podle zákona zakázána volební shromáždění a prohlášení. Zákon z roku 1956 se však vztahuje pouze na rozhlasovou, televizní nebo novinovou reklamu. Příspěvky proto byly povoleny na internetu a na sociálních sítích. Řada stran se bez něj stále obejde, na rozdíl od Legy, které v sobotu opět zahájilo tvrdé útoky proti svým odpůrcům řadou příspěvků na Twitteru. A nyní se vrátíme zpátky k tématu deindustrializace. Evropské továrny totiž zastavují výrobu. Evropský průmysl nemůže přežít bez levného plynu. Továrny po celé Evropě v současnosti zastavují výrobu. A mnohé z nich se už nikdy nevrátí. Evropský průmysl si během desetiletí zvykl na spolehlivé zásobování levným ruským plynem. I v době vrcholící studené války proudily zásoby nepřetržitě z Ruska na západ. V současném konfliktu ale ruský prezident Vladimír Putin poprvé používá obrovské energetické zásoby své země údajně jako zbraň. Rusko na začátku měsíce úplně zastavilo veškeré dodávky přes Nord Stream 1, největší plynovod v Evropě. Gazprom neobnovil dodávky plynu do Evropy po plánované údržbě turbíny. Firma zastavení dodávky zdůvodnila údajným únikem oleje ze stroje. Na západě je však podezřelé z politického pozadí. Tento dopad přivedl Evropu na pokraj recese a hrozí, že průmysl trvale poškodí. Evropa se v posledních desetiletích spoléhala na výrobní a těžký průmysl, aby udrželi její ekonomiku prosperující. Velkou část ekonomiky podporují výrobci oceli, výrobci chemikálií a automobilky. Energetická krize se týká téměř každého podnikání, od oceli a hliníku po výrobce automobilů, skla, keramiky, cukru a toaletního papíru. Některá průmyslová odvětví, jako jsou energeticky náročné kovy, zavírají továrny, o kterých analytici a manažeři říkají, že se už nikdy znovu neotevřou, což ohrožuje tisíce pracovních míst. No a začala éra deindustrializace. Evropa hledá po celém světě alternativní dodávky plynu a uzavírá dohody o nákupu plynu z USA, Kataru a dalších zemí. Ale kontinent už možná nikdy nebude mít přístup k levnému ruskému plynu, který mu pomohl konkurovat americkým bohatým na přírodní zdroje, čímž se vykompenzují vysoké náklady na pracovní sílu, přísná pravidla zaměstnanosti a přísné ekologické předpisy. Ve slovenském městě Žiar nad Hronom, které zásobuje výrobce autodílu po celém autodíly
po celém kontinentu panují obavy o finanční budoucnost. To je pravděpodobně konec metalové výroby v Evropě, cituje Wall Street Journal Milana Veselého, který celý svůj dospělý život pracoval ve společnosti Slovako, kde šel ve šlépějích svých rodičů. Tuto firmu většinově vlastní norská skupina Norsk Hydro. Po léta byla elektrárna zdaleka největším spotřebitelem elektřiny na Slovensku. Spotřebovávala 9% slovenské elektřiny, z nich většina pocházela z jaderné energie. Než loni začaly ceny energií růst, platilo Slovalko za každou megawatthodinu elektřiny zhruba 45 eur. Letos firma zatím zaplatila 75 eur, což bylo dohodnuto loni. Na konci srpna ceny v celé Evropě dosáhly hranice 1000 eur. Slovalko neobnovilo svůj kontrakt na elektřinu na rok 2023, což by ho při nedávném vrcholu energetických trhů stálo 2,5 miliardy eur. Ředitel závodu Veselý ukončuje výrobu primárních kovů a ponechává jen malý recyklační provoz. Propouští také 300 ze 450 zaměstnanců. Kolísání ceny elektřiny kvůli nedostatku plynu v dnešní době je šílené, jak uvedl. Palivo se v Evropě šetří omezováním a zavíráním továren, aby se snížila poptávka. Evropská unie hledala i neruské zdroje. Výsledkem bylo, že Evropská unie byla schopna zásobit dostatek plynu, aby naplnila více než 80% své skladovací kapacity. To je pravděpodobně dost, abychom se do jara obešli bez vládních přídělů, i když Rusko sníží dodávky na nulu, jak tvrdí analytici. Většina států dospěla k závěru, že zpomalit a zavřít továrny nyní je lepší, než přes zimu přerušit dodávky elektřiny do nemocnic a škol. Podle poskytovatele komoditních dat ICIS spotřebovala Evropa v srpnu o 10% plynu méně než obvykle v tomto ročním období. Cílem Evropské unie je snížit poptávku o 15%. Uzavírání továren je spojeno s ničivými náklady. Společnosti v energeticky náročných odvětvích tvrdí, že jim letos v zimě bez vládní podpory hrozí bankrot. Složité dodavatelské řetězce v odvětvích, jako je auto a automobilový průmysl a potravinářství, pokulhávají, což přispívá k inflačním tlakům vytvořeným během boje proti koronaviru. Norský gigant na výrobu hnojiv Yara International, který jako surovinu používá plyn, snížil výrobu čpavku ve svých evropských továrnách o 65%. V nizozemském závodě Sluiskil, který na konci srpna odstavil druhý ze tří závodů na výrobu čpavku, probíhá modernizace strojů na používání čpavku s vyšším obsahem vody, který se dováží z USA, Trinidadu a dalších zemí a nahrazuje produkty, které byly dříve vyrobeny ve vlastní režii. Nizozemská společnost vyrábějící hnojiva OCI nyní dováží přes Rotterdam více čpavku. Do příštího roku plánuje strojnásobit svou kapacitu v přístavu a rozšiřuje své zařízení v Beaumont v Texasu na výrobu čpavku, který lze přepravovat do Evropy a Asie. Náklady na energii jsou pro USA skutečnou výhodou, cituje Ahmed El Hossi, výkonný ředitel Wall Street Journal. No a Evropa je stále více závislejší na dovozech. Demontáž evropských průmyslových kapacit zvyšuje závislost na cizích materiálech a dílech. Krize zasáhla zvláště těžce producenty kovů, kteří potřebují k rozkladu a tvorbě chemických sloučenin mnoho energie. Ceny elektřiny se letos více než zdvojnásobily. Tažené vysokými cenami plynu, problémy ve francouzských jaderných elektrárnách a nízkou výrobou elektřiny z vodních elektráren. ArcelorMittal, jeden z největších světových výrobců oceli, uzavře vysokou pec v Brémách a takzvaný závod na přímou redukci v Hamburku, který vyrábí železnou houbu používanou k výrobě surové oceli. V Německu již
ArcelorMittal snížil spotřebu plynu o zhruba 40% ve srovnání se spotřebou plánovanou na začátku roku. Nikdy jsme neměli takové deformace cen energií, říká Rainer Blašek, vedoucí německého obchodu ArcelorMittal. Všechno, co je spojeno s enormními krátkodobými výkyvy, je pro nás jako komerční podnik mírně řečeno čistá otrava. Musíte znovu vynalézt celý energetický dodavatelský řetězec od nuly. ArcelorMittal Germany nakupovala železnou houbu z USA místo toho, aby ji vyráběla lokálně s plynem. Podle lobistické skupiny Eurometox z kovoprůmyslu se zásoby zinku v EU blíží vyčerpání, což nutí zákazníky dovážet kov z Číny. Podle analytiků evropská výroba primárního hliníku vymírá a na kontinentu zůstávají pouze recyklátoři vyrábějící kovy vhodné pro obalový průmysl, ale ne náboje kol, brzdy nebo díly pro letadla. Hliníkové hutě již nejsou schopny obnovovat smlouvy na elektřinu. Na výrobu jedné tuny primárního hliníku potřebujete 15 MWh elektřiny. Při současných cenách elektřiny 9000 eur, zatímco tuna se může prodat za méně než 2500 eur, jak uvádí německá metalová asociace VV Metal. Potřebujeme okamžitou pomoc v nouzi, jinak nám hrozí deindustrializace v Německu. Tolik generální ředitelka Franciska Erdle. Hliníková továrna San Caprián společnosti Alcoa ve Španělsku, zinková huť Portovesme společnosti Glencore v Itálii a zinkovny skupiny Trafigura Group v Nizozemsku, Francii a Belgii omezily nebo uzavřely výrobu. Polovina kapacity hliníku a zinku v EU je mimo provoz, spolu s omezením křemíku a slitin železa, jak uvedl Eurometax v nedávném dopise představitelům EU. Tom Price, šéf komoditní strategie investiční banky Liberum, přirovnává šok k růstu cen energií, který v 70. letech uzavřel japonský průmysl hliníku. Jde o tak závažný incident, že evropská průmyslová základna se stala velmi závislou na levné energii na Rusku, jak řekl. Možná se nikdy nevzpamatuje. No a pozor, deindustrializace zatěžuje zejména dodavatelské řetězce. Poklesem výroby v evropských továrnách hrozí, že se přelije do dodavatelských řetězců. Automobilky jsou ovlivněny jak vlastní závislostí na plynu pro výrobu elektřiny a tepla, tak nepřímo problémy s dodávkami. Volkswagen AG uvedl, že skladuje skleněné výrobky, jako jsou okna a čelní skla, kvůli obavám z nedostatku plynu, který by mohl zasáhnout skláře. Mluvčí francouzského výrobce leteckých motorů a vojenského vybavení Safran uvedla, že křehký dodavatelský řetězec omezil schopnost její společnosti zvýšit produkci. Doposud byla společnost schopna nakupovat kov od stávajících dodavatelů, ale situaci sleduje, jak dodala. V potravinářské výrobě jsou cukrovary provozovány na zemní plyn. Německý spolkový úřad pro hospodářskou soutěž tento měsíc uvedl, že 4 producenti cukru v zemi by mohli v případě zmrazení dodávek spolupracovat, například tím, že by si navzájem zpřístupnili kapacitu plynu. Pokud by se cukrovary zastavily, velké části řepné úrody by pravděpodobně schnily a spotřebitelské ceny by nadále rostly. Některé továrny, jako jsou výrobci zinku, lze po návratu ziskovosti rychle obnovit online. Pro jiné továrny, jako jsou výrobci skla a hliníku, je opětovné otevření dlouhý a nákladný proces, který nemusí být nikdy finančně životaschopný. I výrobci toaletního papíru pociťují krizi. Společnost Hackl GmbH, německý výrobce toaletního papíru a hygienických výrobků, vyhlásila tento měsíc bankrot a požádala o ochranu před bankrotem, protože již nemohla přenášet ceny do supermarketů a drogerií natolik, aby kompenzovala své vlastní vyšší náklady na papír související s cenami energie.
Branislav Strýček, generální ředitel dodavatele energií Slovenské elektrárny, se obává, že mnoho slovenských firem bude muset také zavřít. Protože podle jeho odhadu více než polovina ještě nemá objednanou elektřinu na rok 2023. Jako dodavatel energií se ocitá v podivné pozici, kdy požaduje od politiků opatření k omezení cen elektřiny. Pokud ale nepřežijí jeho zákazníci, pak už nebude mít koho zásobovat. A vracíme se k tématu LNG plynu, protože nerealistické požadavky Evropy ohrožují obchody právě s LNG plynem. Evropští politici naléhavě hledají nové dodavatele plynu. Tím ale kladou na potenciální partnery nereálné požadavky a brání možným obchodům. Zoufalé hledání dodávek plynu v Evropě je brzděno nerealistickými požadavky kupujících, jak řekl generální ředitel Total Energies Patrick Pouyan v katarském hlavním městě Doha. Pokud Evropa chce určitou bezpečnost dodávek, má to svoji cenu, citovala ho agentura Bloomberg. Pokud chcete krátkodobě levnou cenu, pak je odpověď samozřejmě ne, jak říká generální ředitel. Evropští kupci tlačí na krátkodobé smlouvy na nákup zkapalněného zemního plynu LNG, ale nejsou ochotni platit vyšší ceny, jak říká Pouyan. To není otázka politiky, je to otázka ceny a objemu dodávek. Total Energies bude držet 9,375% podílu v North Field South, jak řekl v sobotu katarský ministr energetiky Saad Al-Kaabi. Projekt zvýší katarskou kapacitu LNG na 126 milionů tun. Total a další mezinárodní ropné společnosti převezmou v projektu 25% podíl, zatímco země si ponechá zbytek, jak řekl Kaabi. Další investice by mohly být oznámeny v následujících týdnech. Katar zvyšuje svou produkci plynu a kapacitu zkapalňování, protože celosvětová poptávka po tomto zdroji energie prudce vzrostla. Nabídka byla napjatá už před začátkem ukrajinské války v únoru, kdy ceny raketově vzrostly. Investice Total Energies do nového projektu činí přibližně 1,5 miliardy dolarů, jak řekl Patrick Pouyan, předseda představenstva a generální ředitel francouzského energetického gigantu při podpisu smlouvy v Kataru. Nejsme v Kataru příliš exponováni. A kdyby Saad nabídl trochu víc, vzali bychom si trochu víc, řekl s odkazem na ministra energetiky Saada Al-Kaabiho, který je také výkonným ředitelem katarské energetiky. Podle Kaabiho probíhají jednání s německými energetickými společnosti Uniper a RWE, protože kancléř Olaf Scholz tento víkend navštívil region, aby podepsal dohody o dodávkách LNG a vodíku. Spolková německá vláda se zatím o tom, zda se na cestě skutečně obchod uskuteční, například na nákup plynu LNG, držela celou dobu v ústraní, jak oznámil ministr hospodářství Robert Habeck. Katar tvrdí, že probíhají jednání s Německem o obchodech LNG plynu. No a Total Energies se v červnu stala první zahraniční společností, která získala podíl na dalším katarském projektu North Field East. Total Energies vlastní 6,25% tohoto projektu, který má kapacitu 33 milionů tun ročně a jeho výstavba bude stát 29 miliard dolarů. Celkem během této fáze investovalo podle Pouyana asi 2 miliardy dolarů. Zatímco plány expanze umožní Kataru uspokojit rostoucí globální poptávku po LNG, oba projekty budou trvat několik let. Podle dosud oznámených plánů opustí první zásilky z Nordfeld Ost Katar koncem roku 2025 nebo začátkem roku 2026. První dodávky mají začít v Nordfeld Süd v roce 2027.
Země Evropy se v současné době snaží nahradit ruské dodávky zemního plynu, na které se mohou v zimě mohly dlouhá desetiletí spolehnout alternativními dovozy. Protože od 31. srpna letošního roku už žádný plyn neproudí přes Nord Stream 1, největší ruské plynovodní spojení s Evropou. V současné době také nic nenasvědčuje tomu, že by dodávky mohly být znovu obnoveny. Evropské ceny plynu vzrostly na více než sedminásobek své sezónní úrovně, což přivedlo ekonomiku kontinentu na pokraj recese. Několik evropských lídrů již cestovalo do katarského hlavního města Doha, aby tam zajistili více plynu. Nejmladším je německý kancléř Olaf Scholz, který si na neděli naplánoval návštěvu Kataru. No a já jen připomenu, že včera byly německé zprávy mainstreamové plné zpráv o tom incidentu, který se stal na plynovodech Nord Stream 1 a Nord Stream 2, a podle vyjádření ruské strany, i kdyby měl proudit plyn do Evropy přes tyto plynovody, tak oprava bude trvat minimálně měsíc. A to je pouze hrubý odhad. A jdeme na další zprávu, protože na energetickou krizi navazuje další krize, a to je krize vztahující se na ropné tankery. Kvůli jarním sankcím Evropské unie proti Rusku vzrostla poptávka po tankerech. Problém s tím, k dispozici je jich příliš málo. A tak ceny ropy a paliva rostou. V nové éře nedostatku energie bývá jeden aspekt situace přehlížen. Přeprava energie. Podle Oil Price se poptávka po tankerech zvýšila poté, co Evropská unie na jaře uvalila sankce na Rusko. Tento trend v následujících měsících zesílí, protože vstoupí v platnost embargo Evropské unie na ruskou ropu a paliva. Bloomberg v polovině září informoval, že lodní společnosti se snaží získat co nejvíce tankerů ledové třídy před embargem, které vstoupí v platnost na ropu na začátku prosince a paliva o 2 měsíce později. Lodě jsou potřebné k pokračování přepravy ruské ropy a paliva mimo evropskými směry, protože Evropská unie by je již nemohla nakupovat. Ačkoliv se evropští kupci v současnosti právě ruskou ropou a ruským palivem zásobují v očekávání při nadcházejícího embarga. Válka na Ukrajině a reakce Evropské unie na něj již výrazně posílily globální trh s tankery a s tím i náklady na přepravu uhlovodíku. Od konfliktu 24. února poptávka po tankerech raketově vzrostla a pravděpodobně zůstane i nadále odolná. V neposlední řadě proto, že nabídka je dosti omezená, jak řekl v srpnu pro CNBC Thor Sveland, generální ředitel Sveland Capital. V posledních letech bylo postaveno jen málo tankerů a protože toto odvětví nemůže přes noc změnit, dodávky pravděpodobně zůstanou omezené a zvýší náklady na přepravu ropy a paliva. Začátkem srpna Bloomberg opět oznámil, že globální trh s tankery zažívá nejsilnější poptávku za více než 2 desetiletí. Zpráva s odvoláním na data z Clarkson Research Services uvedla, že průměrný zisk tankeru s ropnými produkty vzrostl za 2 týdny do 8. srpna na $400 000, nejvíce od roku 1997. Situaci na trhu s pohonými hmotami samozřejmě zhoršují embarga. Mezitím podle Oil Price bude toto číslo pravděpodobně ještě vyšší a bude dále růst, protože poptávka po palivech v nadcházejících měsících převyšuje nabídku. Trh s pohonými hmotami je již nyní napjatý, ale se vstupem palivového embarga Evropské unie vůči Rusku v platnost bude ještě napjatější, což dále zesílí konkurenci pro omezenou flotilu palivových cisteren.
Zákaz Evropské unie na ruské ropné produkty od února 2023 spustí rekalibraci ekosystému obchodování s ropou, jak uvedla dánská lodní společnost Torm v prohlášení citovaném agenturou Bloomberg v článku. Část této obchodní rekalibrace již začala. Rekalibrace bude znamenat nejen více tankerů přepravujících ruské palivo a ropu do mimoevropských destinací, ale také více tankerů zásobujících Evropu ropou a palivem z neruských zemí. Mezi tyto země podle Oil Price pravděpodobně patří také Čína a Indie, které zpracovávají ruskou ropu na paliva, která se pak vyvážejí do Evropy. Kromě toho očekávaného zpřísnění trhu s tankery, které bude mít citelný dopad na ceny pohonných hmot, je napjatý i celosvětový trh s pohonnými hmotami a pravděpodobně tomu tak zůstane i v následujících letech. Podle zprávy agentury Reuters s odkazem na výzkum SAP je to způsobeno rekordním poklesem globální rafinérské kapacity o 3,8 milionu barelů denně mezi březnem 2020 a červencem 2022. Zatímco se rafinérská kapacita zmenšila, poptávka po palivech vzrostla o 5,6 milion barelů denně, což vytvořilo značnou mezeru v dodávkách na základě rafinérské kapacity. Asi 2 miliony barelů denně nové rafinérské kapacity by měly být spuštěny do konce příštího roku s výjimkou zpoždění, což je podle studie SAP vysoce pravděpodobné. Další rozšiřování kapacity je mnohem méně pravděpodobné, protože rafinérie se obávají, že energetická transformace promění potenciální nové rafinérie v dohledné době na takzvaná uvízlá aktiva. V této situaci nevypadá budoucnost příliš dobře, pokud jde o cenovou dostupnost paliva a širokou dostupnost. Se vstupem embarga Evropské unie na ropu a paliva v platnost se Rusko obrátí na nové zákazníky v Asii, Africe, no a podle agentury Bloomberg také v Latinské Americe. Samotná Evropská unie bude muset získávat palivo ze zemí, jako je Blízký východ, USA a, jak již bylo zmíněno, Indie a Čína. Vzhledem k napjaté zásobovací situaci, která by jistě znamenala přirážku k cenám paliva, není nepředstavitelné, že země, které dovážejí palivo z Ruska, jako jsou dva asijští giganti a Saudská Arábie, by se mohly rozhodnout udělat to, co Čína s ruským LNG. Prodat ji do Evropy za příplatek. Mezitím se USA potýkají s nedostatkem vlastních paliv, zejména zásob středního destilátu, nafty a tryskových letadel. Pro Evropu to znamená, že pomoc, kterou může očekávat od USA v podobě vyššího vývozu paliva, by byla omezená. Podle agentury Reuters prostě není dostatek motorové nafty na vývoz. To by mohlo letos v zimě vést k dalšímu zvýšení cen pohonných hmot. Tankery a palivo tuto zimu zdraží palivo, protože se svět snaží bojovat s inflací. Tankery a palivo v tomto boji nepomohou. Takže vážení a milí posluchači, to je z dnešních zpráv ode mě vše. Já vám děkuji za pozornost a budu se v pátek těšit opět s vámi naslyšenou.